Tam vy se sejdete a jako se napapkáte teda. Je, to je bezvadný. Tak teď už se sestavuje, samozřejmě teď jsou tam fakt jako dobří foodblogeři a šéfredaktoři, ale i další nadšenci. A jako... Foodbloger, jak bychom to přeložili česky? Žrádlopsáč? No, to jsou tak jako lidi, kteří to baví, co vaří, hezky to vyfotí a napíšou o tom. Jako je fajn, když to i snědí, což třeba my jsme dělali. No ne, tak to má ohromný boom. Jídlo jako takový má boom a lidi to sledujou. Přestože víceméně jedí jako jedli, oni teda dneska rádi jedí líp, protože taky líp jíst můžou, ale má to jaksi ohromný zájem a vyvolává to u lidí, že koukají na ty pořady, jak se vaří, koukají celý hodiny. Já sám o tom uvažuji, že bych dělal nějaký takový smažení třeba jenom. Ale, no a čili to je gastrokroužek, pak je gastromapa. No co má ráda takhle podle vás jako za druh zábavy? Co tak teď už to vypadá jako, že klid jenom, ale... No to si myslíte vy, milí. No, ale... právě. já fakt nevím. To. A myslel jsem si, že je to doma jako vtipný, že... No vy asi, vy asi jo, tak vy jste se sobě zdál vtipný. Asi jo, tak jsem, jako, jsem narazil to velmi. To tak bývá, teda. Člověk se sám sobě zdá ideální, než narazí kosa na kámen potom, no. Ale ne, tak co byste mi tak poradil, kdybych se s ní sešel někde tady, kdyby byla, tak čím bych jí tak pobavil? No tak asi se ještě voste po mně chvilku. Jo. A, no, jsem říkal, že občas trošku můžeme si z někoho udělat srandu, no tak... Tak teď bych už je to zkusil s váma, jo? No, tak asi by věděla hodně věcí o mně, jako. No tak vy jste spolu jak dlouho? 5 let. No to je... 5,5. To už je dlouho. To už vás zná dobře, ne? No já doufám. Já myslím, že vás poznala poměrně rychle. Jo, dneska mi říkala, že právě, že jednou jsem mi říkala, hele, kdyby ti cokoliv vadilo, vždycky to říkej. Řekni, jo, to jste jí řekl tohle? Jo. A pak říká, a pak nezapomeň říct, že jsem ti to vždycky říkala ty věci, ale že je pořád děláš a ona skutečně vám to říkala? No. Jako co jí vadí? No, a takže během toho my se jakoby dáváme vidět a může to být jenom, hele, jak jste říkal, jsem v zácpě nebo vystupuju z vlaku, už jsem doma, ale občas si tam napíšu. To nejste línej napsat? Ne, a navíc já to ještě diktuju hlasem, což z toho vznikají občas bizarní... Překlepy? Překlepy. On totiž jako ten, nevím, to asi Google provozuje, tak ten algoritmus vlastně vám občas změní věci na více používané slovo, ano. Což vulgarizmy bývají vlastně asi velmi často používané. Tak si tam dejte vypnout z prostěrny, to tam myslím, no to pozor, protože já nediktuju z prostěru, tak tam udělá hvězdičky. To jo? No z prostěru. Já je mám zapnutý teda. Jsou docela, jo. Já jako chci echtovku. Vy jste naturalista, ale jako, tak no ne, občas... No tak já nebudu diktovat kvůli hvězdičkám, ale... Ne, jako, mě občas překvapilo, co tam nahrazuje jako za slovo. Říkám, to je zase jako, když řeknu do hajzlu, tak a ono už to tam hvězdičkuje. Jako. Tam hrozí, že napíše do záchoda. No, tak to je pravda, no. Ale občas mě to jako udělalo jako hodně, jako, že to bylo velký foaje. Ale tak ona potvrzuje skutečně, že měla jenom zelí k večeři, říkala. No, to je dneska doporučila doktorka, to mě překvapilo. No, doktorka, víte, jak to je s těma doktorama, tady polovina těch doktorů, pak se ukáže, že mají smrtelné recepty. No, ale ještě k tomu listování. To listování znamená, že přijedete do nějakého místa a tam chcete ukázky z knížek. Ne, my si každý měsíc vybereme nějakou knížku a my z ní uděláme v podstatě 50-minutový divadelní představení. Takže vlastně ono to je... Vlastně divadlo, akorát je to, ten scénář vzniká z knížky a my tu knížku vlastně držíme v ruce, ale docela u toho běháme. Je to zdramatizovaný. Je to zdramatizovaný, vlastně vcucne se těch, já nevím, knížka se čte třeba 15 hodin do takových 50 minut. Pro dospělí, pro děti to máme kratší. Kratší? A paní to dělá s váma? Ne, ona nevystupuje veřejně, teda pokud nikdo nevolá, teda jako... Já jí zavolám ale vlastně, není problém. Ale ona dělá jako produkční jako práci na tom, takže jo, ona to vlastně dělá nabízí, nebo řeší ty dopolední představení pro školy, což tak trošku vlastně jsem si myslel, byl ode mě chytrý tak, že když mě chce jakože prodat, tak jsem pryč. A když... No, tak je to dobrý, že má přehled, kdy jste kde. To jo, no. Akorát jsem si na začátku říkal, tak mě bude víc držet doma a ono mě vlastně víc prodává. No a tak zamyslel jste se někdy nad tím, proč by vás držela víc doma? Teď už to každopádně je stejně jedno. Ale vy, když jste tu byl naposled, tak jste byl... Ano, byl přesně věc, na kterou jsem se nechtěl dostat, jsou ovce, ale... No, vy jste byl takový biočlověk tehdy. To jsem byl, to byla velká bioetapa, no. No, jako zvířata, že jo, příroda. Jo.
To je pryč už. Docela jo. Jo, to se vyžilo. Tak přes Wi-Fi možná, no. Jo, a ovce zůstaly tam, co jsou? Jsou, jo, tam já jsem pořád zůstal. Tam jsem byl dneska, vlastně tam budu i zítra a tak, no. Takže tam jsem pořád. No, ne, akorát už tomu říkám chalupa. Dobře, a jak daleko to dotáhnete s tou ovcí, když už pak je stará? Jde. Tak ji zabijete, nebo co? Jo, jo, tak... No. Na vlnu jako? Na vlnu ne. Ne? Ne, ne, na maso jako? Taky, ale většinou se zabíjí, když už je stará, protože no už vlastně víme, nemůže to... mít ten úplně účel, který má, no. Ne, ale mě vždycky zajímá u těch biolidí, jak to pak řeší, když to zvíře je starý, že jo? Jo, to už nevím, jak to řeší biolidi. No ale vy jak to řeší? Já to řeším tak, že ve výsledku, kdy už není jakoby jiný zbytí, tak se prostě zabíjí, no. Zabíjí, jo. A to vy zabijíte? No tak, tak asistuju tam panu řezníkovi. Přijede řezník. Přijede řezník, který se jmenuje Krátký. A on, jak si zabije to zvíře, vy si ho dáte do lednice? Ne. Ne. Co s ním děláte? Jako? No, tak jako ty jehněta prodávám a ty... Jako mrtvý jehněta? Vyvraždíte malý? Jo? No, ty jehněta, podívejme, ano. Podívejme na biochlápka. Jo, tak to se říká biomaso. Jo, no Herodes, no. Asi jo. Vraždí nevyňátka, no dobře, dál. To abych nedokázal zabít jehňátko. Je mi to jasný. Sa mě podívá, tak já umím ňovat. No dobře, tak příroda, no příroda, to všichni máte rádi přírodu, ale tak ty jehňátka, ty taky zabijí, pan Krátký. Jo, jasně. Jo, čili on kraťas přijede a vyvraždí tam všechno, co vidí, ne? Do teďka to tak dělal, teď už si nejsem jistý. Vy to pozbíráte s ženou a jdete to prodat. Jo, ne, tak to je taková akce kulový blesk, to je to fakt jako jednou za rok, no. Ale... A on vybije celý stádo? No tak to už není moc, já už vlastně kupuju jenom ty jehňata, já už ty velký starý ovce nemám. Právě. Máte, vy máte jehňata jenom chvíli, než přijde Krátký. Jenom když je prostě pastva, než přijde pan Krátký. Čili vy je koupíte, oni se chvíli pasou. Jo. A už některý slyšeli, že tam pak přijde Krátký. Tak zdrnou a pomývali sousedí. Jo, jo. On vám je pobije, je prodáte a jdete pro další jehňata, jo? Ne, až zase další rok. Další. Ale teď no, už to teda asi... Tak je to takový biorytmus taky pěkný, no. Tak jako zmlazujete ovce, nebo jak bych to nazval, že jo? Že to no. Regenerujete, nebo... A jiný zvířata už tam nemáte? Ne. A proč jste zůstal jenom od těch ovcí? No, protože ty pozemky tam pořád mám a... Že to spásají. A oni to spásají. Jste mohl mít koně, kravičky. No to jsou zase zvířata, o které je větší starost, což já už bych zase tak úplně nezvládal. No a že byste to zakomponoval tady do toho gastro? No, jehněčí? Tak, no tak jasně, tak jehněčí je teď jako po restauracích hodně trendy. Takže, no, takže no, tak vy byste mohl mít svůj recept dokonce jako jo, a v gastro svým jehněčím. Tam jako jeden recept z mýho jehněčího je, no. I z mý chalupy, no. To se nedivím u vás, dokonce bych se divil jinému receptu. Vy asi jehněčí máte často, ne? Jo, ale nejím ho úplně pořád. Musí... No pořád ne, ale... Ne. Obden. Dokonce v té knížce jsem ho nedělal já, i když to bylo moje maso a, na té naší chalupy. A vaší paní chutná jehněčí? Ne. Nechutná, ne. To se nedivím. To jsem dal jasně najevo. Když jíte pět let samý jehněčí, máte ne, vůbec nejvé, ne. Tak ono to tak je jako ekonomicky dobrý, ne? Když si ale vražíte. Ne, jako, ono to zase fakt vypadá, že my tam nějak jako hrozně uzavřeně žijeme. My bydlíme v Praze a tam opravdu jezdíme jenom na víkendy. Já jsem tam častěji, protože pro mý moravský hraní je to prostě bližší, aha. Protože tam prostě logicky, prakticky přespávám. Blíž, jo, no jasně, ale vůbec, kdybych žil bioživot, jako no, jsem se s váma bavil před 10 lety, tak bych asi neobrážel, nevím, 1500 restaurací v České republice. A co byl ten důvod, že to tak jako vyhaslo? No, to byl prostě život, který je, myslím si, za mnou a z něj... Na čím to je, že najednou to přejde? No, nevím, tak a zpátky možná... ke komínům a... Doufám, že zítra nebude další velká změna, když už jste mi to tady takhle vytelefonoval. Smíte být podělaný, musíte... Nechci být, tak no. Uvidím. Hlavně jako neudělejte nějaký lapsus, že jo, to bude citlivý já období. Já už neudělám, ale to je v pohodě. Teď budete mít období, nesmíte udělat nějakou velkou kravinu, no. Jasně. A 2-3 dny, no. Najednou nesmím být začít být vtipnej, že doma. To vůbec neskoušejte. No právě. Hlavně si nehrajte na to, že jste bezprostřední. Buďte takové jako... Žádná spíš... glosa, hele, jako ne, přijdu, budu mlčet dlouho. No, spíš mlčenlivej, malinko lítostivej, můžete být. A za 5 dnů řeknu, příští rok už ovce nebudou. Ne, to ne, ono, to nevíte třeba, byste paní pobouřil tím letím, ale dobrý je spíš začít dělat, že nějak chřadnete nemoc nebo tak, protože to jí může uklidnit, že jako končíte v podstatě nebo tak. A
ona k vám dostane takový ošetřovatelský jaksi komplex a tím se to může srovnat trošku. Bej 2-3 dny chůravej, jako. A nesmí prokouknout, že to je jenom hra, že jo. Chápu, OK, budu se to držet. Už jste to udělal někdy? Ne. Ne? No, abyste to nedělal blbě, to, když to prohlídne, tak je to katastrofa. A sám nevíš, jak je to možné. Já si myslím, že to je prostě jenom takový talent, no. No já mám taky to podezření, čověče, no. Že jo, pán bude tobě zrovna, no, tak stalo se, no. A tak právě co už jinýho mimo hrát, viď? Ne, ale tak to je ohromná věc, mít takový talent. Tak, a ty sám který si tak považuješ ty nejvíc, takový tři? No, myslím si, že nejznámější je ta souměrná. To je no, to je hodně, to je ale jestli ty to já taky považuješ. Já si považuji toho Jesuse, protože jsem to taky dělal jako ano. Zpěvák. Jo, jo, to je pravda. A zpíval jsem s Báru Bazikou duet, že jo. No a teďko tato deska, vždycky, když si můžu dělat něco novýho, tak ti to jako se to líbí nejvíc. Tak tato deska si myslím, že se mi povedla hodně. A napsal jsem hudbu i text, poprvé v životě jsem napsal i texty. Tak už tak to mám věk, viď? No, jestli máš talent na muziku, neznamená to, že jednou přijde i talent na text. Ne, ale máš o čem psát, jako víš co. No to máš, no vzpomínky, víš. Vzpomínky, no. Problémy. No to je problém vás starých lidí, ale... No. To víš, jako na druhou stranu, tak ten drive rockovej jsi si zachoval snad nějaký, ne? No, tak už asi nic mi nezbývá, no. Než no tak... zachovat to, co jsem dělal asi dobře, nějak tak jako v rámci možností. No, a nebudu se hrnout dělat herce nebo talk show nebo něco. No, to nemůžeš, na to bys neměl, co byl. Právě. Aby si sedral do nebe, hele, to jako fakt ne. Můžu ti dát napít, nabídky, jestli chceš, prosím, ty máš být pravidelný pitnej režim. No, dej mi. Ale měl jsem nabídky dělat, já jsem v tom umění dělal docela dost, já jsem dělal dramaturga, já jsem dělal... Ale hudebního, ne? No, ale, no. Ale měl jsem svůj pořad třeba, jo? Měl jsem taky talk show a 45 dílů, no, na TV3 a pak ji zrušili. No kvůli tomu asi. Ne kvůli tomu, ale ne. No, nevím. A dělal jsem dirigenta. Na písáti není blbě, no. V tom je, ne? No. To je pomeranče, jo? No. Tamhle to je, tam je našeho manžela. To už máš upitý. Ne, no. Ale já vím, no, ale tak tam si mluvil o muzice a tak a se zpěvákama. To je pravda, ale a hrál jsem ještě v seriálu asi 4 díly. V jakým? V ulici. Tam, kdo nehrál, tak neexistuje. Tam je tam je umění nehrát. Dneska se pracně zjišťuje, kdo v ulici nehrál, je nás asi 5. No, no, no. Nemají na tebe tam roli, no. Asi. No, ale tak na druhou stranu, to, že můžeš takhle jezdit, to je tak díky tomu, že tobě se ty hity jako dařej. Nevíš, čím to je? Co? Prázdný, jo? No, že to prázdný, ale ve třetí řadě prázdný. No si jich přines málo. Málo. Seš škrt, hele, a tady lidi nemají CDčka. Ještě další kufr nahoře. Děkujeme moc krát. No a máš prý další kufr máš? Nemáš. Počkejte, tady já pošlu taxikem domů. Oho. No podívej. No je prázdný. No. A máš ty to CDčko nebo si tě vzali? Já jsem si dal tamhle. Po CDčkách se jenom zaprášil. Můžeš říct, tam se o to prali jako koně. No. Já mám tady, ale promiň, já se na to takhle podívám ještě. No, to je nový. To je nový. No, aha. Nový rok právě, no. No jako rok je to starý, ale jsou to nové věci. Jo, to no ale ty jsi byl vždycky nadaný jako na ty hity, to se ti nedá upřít. Nikdo neví, čím je to, jak je to možný, ale je to tak. Děkuju, no. No, ale a pak tak, a teďko najednou prostě. Já jsem tam odtaď prostě se vyexportoval a nechal jsem to té ženě. Vyexportoval s nějakou dámou si se... No, to nerozebírej, s kým jsme to... Takže jsi to tak hezky nazval, prostě vyexportoval. No. Prostě no, prostě se to stalo, to se stává. Jo, importoval si ženu, a s ní si se vyexportoval jako pryč. Import, export. No, bodej. Obchod. Obchod. No a teďkon ty moje děti, tři, najednou jedna i druhá si tam postavili taky domek nebo koupili. No, vy jste domkaři takovýhle. Domkaři. No. A teďkon v té zahrádkářské kolonii je celá moje rodina. Ježišmarja. I moje bývalá žena se svým přítelem. To je Balážova kolonie v podstatě. A teď si vem, já jsem tam jezdil, že jo. Za jednou dcerou, za druhou dcerou, za tohle. A teď k té Ireně, nebo k té mý ženě bývalý jsem nemohl, protože tam je ten přítel, že jo. A on je nějaký nerudný, jo? No, není, on je fajn strašně. On je, kde to je na kameru? Jo, hrozně fajn je. Milej, no. Milej. Mám ho rád. Známe se, jako. Jo, no, dobrý. Stýkáme se. To bude průser, tyhle.
Režisér, vystřihni to, prosím. To no. Se pak domluvíme, no. Co no, za to? A víš, co jsem udělal? Já jsem si tam koupil taky chajtu. Ty jsi tam koupil taky? Tak a teď tam budeme všichni. To je ale provokač. Víš? Promiň, to já nevěděl, že udělal tuhle kurván. No, jsem udělal, no. Ty jsi tam koupil no, takhle. No, a teď tam budeme všichni. Už tam nebudu muset jezdit za dcerama a tak. A můžeš tam... si vejít do svýho. Tak, no. A tam budeš obklopený samýma balážovejma dětma. Super, úplně. Je to úplně jedno. To máš, to znáš, ne? No to znám, no. Já to mám taky postavený. Na osobnosti, výrazně. Tak, no. Přesně. Já přijdu domů a jsem osobnost už od dveří. No. Já doma moc osobnost nejsem, já jsem zase venku docela osobný. Já přijdu ven a tam... Tak venku jsem ještě větší osobnost. No. Doma se to snažím ustát. No, jako. Jo. Znáš, to jsou některé fleky, které chceš uhájit, jinak no. Konec. Že? Hlavně hodně se o tobě ví, že jo, doma, takže... No. A ty žiješ v Praze? Žiju v Praze. A ty jsi žil nějak mimo Prahu? Ne, já jsem se narodil v Praze, žiju v Praze. A měl jsi tam domek, to si jo, to jsem paní. Postavil, no, kousíček no. Od toho, od zdib, kousíček. A to si nechal sám nebo soudně? Hele, sám. Sám, jo. Ale víš, co jsem udělal, víš, co jsem udělal? Ježíš, já zase budu mít průser, doufám, no, teď já. A o tohle tenhle pozor. Já už jsem jeden průser měl, tyhle. Ten... Pojď do toho, neboj se, dej si citronádu a pojď do průser. Já půjdu, tyhle. Stala se taková věc, prostě, že já jsem tam postavil barák a postavil jsem barák v zahradnický, jak jsem mu říkal, zahrádkářský kolonii, no. Kde jsem jako malej vyrůstal. Aha. A s babičkou jsem tam jezdil a tak. A pak, když jsem se oženil a tohle, tak jsem tam začal jezdit, jsem tam začal hrát tenis, ale neměl jsem tam kde bejt, protože ta chata, tu si vzal brácha, tak jsem tam viděl nějaký pozemek, to dobrý. Tehdy jsem měl docela dost peněz, takže jsem postavil jsem barák. No a nějakých 7 let jsem tam byl se ženou, s dětma, 3 děti mám, teď už jsou obrovský. A... Jo, tak já mám starší děti, než jsem sám. No, mně to taky připadá. Je to taky, ta nejstarší, ta bude určitě starší než já. A já mám hrozně ty děti strašně, to jsou kamarádi, jedni je 35, druhý je 31 a tomu je 30 klukovi. A to jsou normálně, já jsem tak rád, že jsem začal tak brzo. Jo, to jo, no, člověk pak vidí, že má vlastně spoluvrstevníky děti, že jo? Přesně. Já to mám taky tak. Ve 20 jsem začal. Jo, no to já jsem se dozvěděl, že dodatečně v kolika jsem začal. Já jsem ten vzácný případ, co nevěděl, kdy začal. Už mi to pak vysvětlili, víš. Já jsem taky se odpanil, jsem taky nevěděl, že to bylo... Jo, a víš co, já bych tohle tady moc neprobíral. Ne. To bych si mohl dělat průsery já už, jako. Jo. Já myslím, nemusíš odpovídat. No tak já tady občas musím něco říct. Jo, jo. To je taková to. Ale no tak tohle to myslím už, jak si máme odbitý ty rodinný starosti, teď už zbývá jenom tvorba. No ale píšeš písničky a muziku pořád? Píšu furt, no já to mám takový systém, že někdo říká, že jede tramvají autem a něco ho napadne. Mně člověče nenapadne nic. A takhle, v muzice nebo vůbec jako? A já prostě přijdu a položím ruce na piano a buď něco z toho vyleze, anebo z toho něco nevyleze. A nikdy jsem nesložil nic jinak, než že ty prsty buď začnou hrát a mně se to líbí, tak to začnu nahrávat, pak k tomu přidám věd různý a pak to a začnu aranžovat a zpívat a tak. Ale vždycky to začne od toho, že vždycky to od toho, že položím a pak vím, jak na tom jsem, jestli jsem strašně smutný. Nebo naštvaný, nebo pět. Moc veselý, to vždycky zruším. Moc veselý není dobrý, blbý. Pro muziku to není dobrý. Blbý, no. Prostě. To jsou takový divný písničky. Tak musí být trošku jako naštvaný. No ne, neštěstí je pro tvorbu dobrý. Nejlepší právě, no. Když jsi jako trýzněný, tak. Nebo zamilovaný, myslíš, že to ti nehrozí, ale asi už ne, no co? Zase jsem toho tolik moc nenapsal teda v tom případě. Já nebyl nikdy trýzněný, člověče, já byl... Ne? Já jsem měl nějak docela štěstí v životě. To bych řekl. No. Ale my ti ho přejem. No. A teď to je furt jako špitíková, špit, co? Tak si nech ten Nguyen a ona si dá taky Nguyen. To se teď dělá, no. To se teď dělá. On je křesním? Martin. Martin Nguyen. Jo, tak on bez tak pořád jí naše jídlo, takže mu z toho za chvilku začnou šmatlat oči. Jako třeba. Myslíte vietnamský? To mě neděste, já taky jim pořád vaše jídlo, nebo často, jestli to máte z jídla ty oči? Děsím vás. A
Ne, že bych jako se mohl proměnit takhle, no, i když mě by to nevadilo dneska, no, tak bylo by to zpestření, no. Že bych byl na závěr života šikmo okej. Ale tak proč ne? Dal bych si Nguyen Domena, Jan Nguyen Kraus. Jo, máte dvě? Dvě. To taky máte s Guyenem. Taky s Martinem Nguyenem. Já mu říkám Guyen. Ale jednu máte v Pragovce nebo kde, že jo? V Pragovce a to. Druhou na Damu. A druhou na Damu. Uh-huh. Prosím vás, a jde vám to dobře? Dá se říct, že máme víc štěstí než rozumu a že za náma stojí opravdu skvělý tým. Takže, jste odpověděla z nějaký reklamní příručky takový. Zdá se, že nám to jde líp než dobře a máme za sebou opravdu skvělý tým. Jo. Proto nechápu, že jsme včera zkrachovali. No ne, ale tak já bych u vás typnul, že budete mít spíš čajovnu. Proč? No, protože to umíte, tak jako mně to přijde takový asijský, ty čaje a trošku ten gejšoidní charakter malinko. No já mám nejradši whisky sour. Co máte nejradši, whisky salon? Whisky sour, jako sour. Koktejly. Jo, koktejly, musíte se mnou lidově. Jako. Whisky koktejly? No, na bázi whisky. A jak jste na to přišla? Tak jsem to ochutnala, řekla jsem si, jo, jo. To je on čo. Jo. Než čaj. Tak. Jo, a kolik vypijete těch whisky? No třeba tak... za den? Takhle, první Aziati si... většinou toho moc jako nevydrží, jo. To je obecně známý, je tam, ale... Je, ne, Aziati jakože nemají ty látky na trávení alkoholu. Nebo aha, tak to jsem taky Aziat. Ale tak jako... To vypadá, že jsem taky z Pekingu nebo od někud. Ale... Já mám na tohle značný talent, který ještě jako opravdu se snažím rozvíjet. Takže... Rozvíjet. Ne, ale čili vy máte kavárnu a snažíte se mít, tu kavárnu vedete tak, jako se to tady dělá, nebo máte nějaký svůj trošku recept speciální? Vedeme ji s manželem. No. A máme tam provozní, a kteří teda tomu rozumějí víc než já. No. A... Já nevím, jak se vede normálně a jak nenormálně. Tak jestli se ta vaše něčím liší, myslíte si, nebo co je to, co je pro vás důležitý u té kavárny? Jo, takhle. Toho života, okolo té kavárny. Uh-huh. Kavárna musí mít takový život okolo sebe trošku. Tak. No, pro nás je asi důležitý to, že tam máme možnost vlastně si tam dělat nějakou kulturu, koncerty, máme s tím docela hodně plánů, je tam spoustu akcí. Ale to mě zaujalo to slovo hodně. No, tak pár ne, let to já, bude. Lukáši, seďte, věnujte se publiku, já tady mám vzácného hosta, že řek hodně. A to řek hodně, jo, to, ale tak je to 5-6 let asi a to on třeba nekoukejte mi jednou i zavolal a to má fakt jako zablokovaný telefon pořád, takže. No, takhle, uvala, škemranda, jo. Další marný pokus, ne? Si myslel, že jste nenáročná asi, no. No, já jsem velmi náročná. Já si myslím taky, svědčený. No, ale tak vy to nemáte dlouho, tu druhou? Tu druhou máme asi 3 nebo 4 měsíce. No, pořád se ani nedívejte, když se mnou mluvíte. No, protože... To vypadá, že jako se mu zpovídáte. Ne, já se mu nespovídám, pro mě je tak strašně nezvyk vedle něj sedět. A on mlčí, pane bože, já si to jenom užívám. Já s váma pořád... No, on tady dostal takový průplak, takže je klidnější. Ale kdyby vám vadil, můžeme ho poslat dozadu. No, já se na něj nebudu otázat. Nebo přes něj hodit nějaký hadřík. Třeba. No, ale... To si myslím, že je takový jako... Jo, že jste, jo, takový vás. Krok vpřed, no. Ano, takový pohled. Pokrok. Ano. A prosím vás, a jak to zvládáte teď ty kavárny a ještě hraní? Tak ty kavárny tam musíte být denně, ne? Ne. Ne? Už ne. Si chodíte jenom pro prachy, jo? No ne, tak je to, jak si to řídit, tak máte dvě, že jo, to je docela někdy, nebo máte tam dobrý lidi? Tak máme tam provozní, no, ty se starají o ten chod a my tak nějak jako zařizujeme nějaký akce a... Jo, to okolo. No. No, no a co byste tam... Já tam stejně šaškuju jenom. Cože? Že tam bez tak jenom šaškuju a zalejvám kytky a dělám to domácí limonády. To já tady taky, můžu dát to, jo, to byste mohl, to, no, to vám dám mě tady taky nebylo blbě. Byste mohli tam v té kavárně čepovat, no. Ale, no dobře. Já když to vařím, tak to já třeba vařím 70 litrů. Jo. Děkuji.
prosím. Ale, no ne, ale tak vy jste museli do toho něco investovat, ne, na začátku? Aha, nervy. Jenom nervy? To víte, kolik to je přepočtu na peníze, nervy? No ne, tak ale zařídit to, nebo to jste tam asi měli s tím spojený, ne? Jo, tak jako nějaké investice tam byly. Jo. Většinu věcí jsme si udělali sami, my se tak všechno učíme za chodu. Za chodu. Jo, to se dělá tajně asi za příplatek. Potřebuju pro dědu, že tam 100 dní nějakou. Ale oni to berou opravdu vážně. My třeba, když jsme točili Miss Hanoi, tak tam je právě scéna, kde je opravdový obřad. A když jsme točili, tak nám nedovolili třeba ten obřad zastavit a muselo se to jako jet od začátku do konce a my jsme si do toho mohli točit. No, ale... no tak to je ta tradice, to je to, no, na co jsem se ptal, tak jste mi to vysvětlila. A druhá věc, prosím vás, tohle jenom ve Vietnamu nebo i v okolních zemích se to šíří tyhle ty papírové modely. Já bych si začal dělat první věci teda. Napíšu seznam věcí, co chci a z jakého papíru taky. Ty mi nedali nějaký šmejt, takovej ten... Recyklovaný. No, recyklovaný, už to vidí. Dej mu tam kus hadru, hej, je to jedno. No ne, ale tak ono se za to platí, že jo? No právě. Platí se za ty obřady, platí se za ty papíry. A pozor, to se mu vždycky pošle obřadem? No to se udělá jako veliký obřad, třeba na 3-4 hodiny, všichni tam jedou nějaký mantry. A pak se mu pošle. No prostě. A pak se právě všechno zapálí a tím se mu to pošle. No, obchodně je to geniál. No já si to taky myslím, no. Už to, že nejsou reklamace na ty výrobky. To je jako sen, jenom prodej, žádný servis, žádný reklamace, žádná garance, nic. Jo, jen ty Vietnamci přece jenom ten kšeft trošku. A oni jsou dobrý kšeftu, ale pozor, já si na ně nemůžu si, že některý, co já k ním chodím, ty jsou vynikající, jak si ve svým oboru, v prodeji. To jo, to já vám věřím. No. Ale samozřejmě tak já to tak zase neznám dopodrobně, ale je pravda, že když chtějí, tak to umějí výtečně. No a tady... A když nechtějí, tak nerozumně. Když nechtějí, tak nerozumně. Ale tak ono se pak říká, že oni si to vyřídějí sami mezi sebou, že jo? Asi jo. No, říká se to. No, doufám, že se nikdo se mnou nevyřídí zítra. No, ta náročnost v té scéně spočívala úplně v něčem jiným. Prosím vás, mohla byste mi říct vše? Spočívala v tom, ježišmarja. Co se stalo? Jak to říct? No, my jsme tam byli oba hodně stydliví. A... Jako i s poručíkem, nebo jako... jako to byl taky policaj? Ne, to nebyl policaj. Ne, to byl normální. On to měl jednodušší s těma opaskama, ale bylo to těžký v tom, že to byla nějak jako... naše no, premiéra, co no se týče je, milostných scén. No to je těžký, no to není legrace. A teď tak nám vysvětlovali, že když jsme takhle jako moc blízko u sebe, takže jsme taková jako podivná koule. Ano, a že musíme tak jako dělat tu, ty pohyby různý, tak aby pořád v tom byly vidět ještě siluety. A to se byste nám dělali moc... pohyby a byly vidět siluety, jo? Aby byly vidět siluety, no, vím, no. My jsme furt byli taková podivná koule. Jo, to je na zbláznění úplně, ne? Jako když ty dva lidi se stydějí a dostanou ještě tohle zadání, no. Do toho tam kouká 30 lidí ze štábu. No a nejenom 30 lidí. On tam ten den ještě přišel buddhistický mnich. Se ten se dozvěděl, že tam bude nějaká taková, ale... A tenhle buddhistický mnich mě ještě před 3 lety oddával. Takže... No tak on na vás přišel plivnout teda, nebo co? Ne, on... On jdu... On tenkrát hodně důrazně kladl na srdce mému manželovi, že mi opravdu musí být věrný. No, teď bodej. No. No přece mu nebude tetičky. Říkat, dělej si, co chceš. A on nerozuměl, tak mu to pak tetičky překládali a říkali, jenom jednu manželku musí. No, no to máme. Jenom jednu. A... To zase taková novinka není, no. Se to možná zakládá tenhle buddhista, ale pro nás je to běžný, no. No, a on tak... se přišel podívat, jak hrajete ve filmu, aby přišel do téhle kalvárie ze siluetama. Tak oni pořád ho pak museli jako tahat, aby nekoukal do kopru a také furt říkali, mistře, pojďte hrát ping-pong a tak. Já by ho od toho otáhl a povedlo se, neviděl to. No to uvidí v kině a zhroutí se. A tam to bude obrovský. No, to se...
No, ale tak to je těžký, že jo. Jednak se člověk stydí, to chápu, pak druhá věc je ještě ta policistka, jak říkám, tam je to komplikované. No a tak ale ty rodinné tradice se držej, ne? Jako si v rámci Vietnamu. Jak myslíte? Jaký? Já nevím. Já se ptám. Když nevíte, na co se ptáte, tak já nevím, já vím, na co odpovím. Se ptám, na to, jestli si držíte nějaký tradice, které jsou jaksi pro Vietnam typický, ale tady si je pěstujete v Česku. Nevím, jaký jsou. Já jsem ve Vietnamu nikdy nebyl. Jakože tam třeba nějaká... No nějaký věč... svátky třeba? Nebo svátky, ne? No tak... Novej rok třeba? Vy máte taky novej rok? Slavíme dvakrát ročně právě. To je i ten, ne, i ten. Ale tak máte třeba nějaký svátky jaksi tradiční? Máme svátky a třeba jeden z těch svátků je právě v tom filmu Miss Hanoi a to je svátek mrtvých. To máme taky my tady. A tam to je trošku jiný v tom, že tady chodí lidi třeba na hroby dávat kytky, svíčky svým. Ano. A tam je to takový, jako, že jednak se dávají obětiny pro ty, jak se tomu říká, zesnulí, jako předci. Ano, ano. Předci. Ale zároveň se dávají ty obětiny všem vlastně mrtvým, který třeba nemají rodinu a no tak, za ten rok... Ale k těm, co budou brzy mrtví. Že my jsme třeba se o to už dostali první dárek. A to třeba... Kouj balíček sněženek uvítat. No to byste se hodně divil, kam jako pokročil teď tady ten biznis s mrtvýma ve Vietnamu. Opravdu. Jo, prosím vás, kam pokročil? No pokročilo to velmi bizarním způsobem, že třeba fakt, když někdo umře, tak dřív to tak nebylo, ale dneska se kolem toho udělá strašný halo. Musí jako halo, se, v jakém smyslu, že umřel? No to, že umřel, to je... Pff, ale že musí být jeden obřad, jakože třeba třetí den, další obřad 30. den, 50. devátý, no ne, to už no jako, takhle, to už je pohřbené. To jako on se vrátí, ale v takovém zvláštním rozpoložení. No, to my jsme se třeba vrátili do Vietnamu, nebo když jsem brala manžela poprvé do Vietnamu, tak už jsme bohužel nestihli dědu, děda umřel. A my už jsme právě byli jenom na nějakým tady tom obřadu a oni, Vietnam rozjel hodně velký biznis s papírovými modely, který vlastně můžete zapalovat těm mrtvým v době, kdy tam jsou, já nevím, jak se to říká, prostě 100 dní po smrti je nějakým limbu nebo tak. To nevím, to máte jenom vy asi. No dobře, tak to je jedno. Takže tady jako ten... 100 dní po smrti. No a teď oni mu tam posílají jako 100 teda... dní vlády, tak vy to máte i pro mrtvý. No a právě, že oni mu tam posílají tyhle ty papírové modely, aby si tam jako mohl používat ty věci. Ale jaký takže... papírový modely? No a to právě se k tomu dostanu, že třeba tam byly papírový porcelánový set, gauč, satelit, je jako, že lednice. Aby měl kde bydlet a... Telku. Papírovou, jako aby měl prostě živůtek, jako měl, akorát právě. Z papundeklu. Tak. A kam se mu to posílá? Jako... No ono se to jako všechno pálí. Jo, vy to a koupíte tím... a hned to jdete spálit. Tak. Ještě se předtím... Pane bože, tohle, až sem přijde, to bude a to já myslela, že už to tady bylo jako s ABčkama, ne? Ale to se nepálilo vlastně. To se nepálilo, ne? To ty spalovny nepoberou vůbec. A jako, takže, a teď ještě si říká, teď jsme mu koupili gauč konečně. Si stěžoval, že tam ho to tlačilo na té palandě, tak a televizi. Takže se mu vybaví jako z papírových těch modelů všechno? I v oblečení třeba? I v oblečení, zlatý hodinky, všechno. Zlatý hodinky papírový? Ano. A když je to klimošku, chlap, a když je to chlap, zapálíte mu taky nějakou ženskou nahoru, nebo? Ne. Nějakou papundeklovou panenku? No já jsem to nechtěla říkat, ale je to tak. Taky jo. A proč? No a tak můj manžel má třeba 197 a doufá, že naše děti se nebudou bouchat do hlavy. Ale kde on mohl být, kdyby se furt nebouchal do hlavy? My jsme dlouho, Jáchym byl dlouho takový menší a Ivanka pořád říkala, no tak zozdrcnul. A tvářila se, jako kdybych mu ublížil. A jsem říkal, on vyroste později, my rosteme později, taky pak později vyroste. No ale, pardon, a paní matka měří kolik? 1,50 m. To je nějaká univerzální vietnamská míra. Vy jak jste pořádný, tak máte všichni stejnou míru. Ne, tak třeba prababička už má třeba 1,30 m.
prababička? Hmm. Ona se tak svrká. Čili jste původem ze skřítků vlastně. Proto vy tak lpíte na zvedání toho genofondu, protože se bojíte návratu do pohádkový říše. A kolik byste chtěla, aby měřili vaše děti, jenom tak, že se ptám? Jako kolik máte spodní hranici? No já bych chtěla... normalizované dveře mají 197, tak aby měli aspoň 195 s rezervou, když budou mít vyšší boty, aby se nebouchaly do hlavy. Děti, jo? Hmm? To byste chtěla. Ale já myslím, že budeme mít třeba jako holčičku kobylu a kluka zakrslýho. Jo! Já tomu říkám, že budeme mít voříšky. Voříšky. Hmm. No. Budete je mít ráda, uvidíte, když to budou vaše děti. I když budou mini pidi. Hlavně, když budete šťastný, zdravý a spokojený. No, s tou vejškou ono to taky není taková výhra, ty vysoký. No to já vím, teď to se manžel pořád mlátí hlavou, kde všude, no. Kam chodí. Má to nějaký následky? Zdá se vám za tu dobu, co jste ho poznala, že má nějaký výpadky už nebo něco? Víte, jak se otlouká, jak říkáte? Uh-huh. Víte, no. To asi, jak to jsem blbý, v tom pořád, to, tak to, hele, to už to blbý, ani nemnímám. Třeba doprava letadla, že jo. No. To je utrpení s těma vysokejma. Oni furt chtějí se jít do uličky a tohleto. No, je to tak. A v hotelech, všude jsou s nima problémy. Všude, my, všude. Máme standardní... A všude překážejí furt jenom. Cože? Všude překážejí, vonohyček zakopává. No. Já to znám. No to se no, není to výhra, není. Není, no, není to zase taková pečka. No ona, maminka, když se dozvěděla, že měří, ona právě říká, musíš si vzít vysoký, jo, no. Ale tím myslela 1,70 m. A ona, když se dozvěděla, že má přes 1,80 m, tak říká, tak to ne, konec, to ne. No to je pro ní kosmodrom už v podstatě. Ona myslela 1,70 m, no to jí rozumím, no standardní vejšku nějako 175 se mě zdá třeba dobrý, že jo. Nebo tak, no. 197 ani bych to nechtěl. No a jak na to kouká vaše rodinný zázemí, okolí, rodiče, sourozenci a tak? No tak rodiče mi kladli na srdce, že nemám třeba chodit na uměleckou školu, pak mi říkali, že si nemám otevírat kavárny a taky říkali, že si nemám brát Čecha, tak já nevím. Tak je vidět, že to je tradiční asijská harmonie. No, ale tak vaše nejmladší sestra, ta už se narodila tady, ne? Se narodila v Chebu. A už se narodila tady v Chebu.